Ježišmarja, hele, počkej. To je taneček dvou milenců. Fore, to je pro tebe. Tenhle tanec, only for you. Podívej, ta piruetka a teď hodím zapíchnutýho Rydberga tamhle do zdi. Tak. To bylo velice zajímavé. Já mám super nápad. Uděláme lest. Přijdem takhle k ním a řeknem bojte se nás, jsme strašně divní. Máme paroucnici a všechno, zdrhněte. Halt! Who goes there? Tak nic.